Prima uvádí Vynálezce her. Každý, kdo má rád hry, ví, že jsou stejně tak rozmanité jako život sám. Vyžadují štěstí, vynalézavost, strategii. Některé můžete hrát sami, s partnerem nebo s přáteli. Některé byly vynalezeny před stovkami let, jiné teprve nedávno. Ale pokud se zeptáte nadšence do her, aby si vybral dobrodružnou, fantastickou a strhující hru, sáhne většinou po dobrodružství Ivana Draga. Odkud se ta hra vzala? Přišel s ní nějaký velký vynálezce? Jak přišla na svět, je neobyčejný příběh. A jedno z prvních políček ve hře, to s ruským kolem, je dobrým místem pro začátek. Pojď, Ivane, z ruského kola uvidíme celé město. Drago slavil své 10. narozeniny. Rodiče se rozhodli ho vzít do místního lunaparku, protože mysleli, že to bude báječný dár. Děkuji. Pojď, synu, neboj se. Létal jsem v pravých horkovzdušných balonů. Nádhera. Joe, svez nás ještě, prosím. A Dragovi už jedou. No teda, páni, počkej. O, můj bože, rád vás poznávám. To je trapas. Půjdeme na kolotoč. Na kolotoč už je starý. Synu, víš co? Jdeme domů. Pospěšme, stihneme začátek wrestlingu. Pak se stalo něco, co změnilo Ivanův život navždy. To jsou ceny? Ano. Za 10 jablek si domů odneseš tenhle vzácný set na backgammon. U nás doma jsou hry zakázané. No tak, jen jednou má narozeniny. Dívej. Nevadí. Za 2 zásahy dostaneš domino. Oh. Za 1 jablko vyhraješ dámu. Ale ten muž ze stánku byl ten den výjimečně štědrý. Kluku, nezapomeň na cenu útěchy! No. Pro Ivana to byla cena stejně dobrá jako jakákoliv jiná. Ivane! Prošvihneš poslední kolo. Vymysli hru a pošli nám ji. Ivane, tak pojď. Do každého čtverečku nakresli sen. Každý hráč má na to 1 minutu. V každém tahu máš jen 1 sen. Hráč, který zaplní nejvíce políček, vyhrává. Ivane, vstávej, je pozdě. Po každém hodu kostkou musíte nakreslit něco do daného políčka. Letadlo, pokud chcete cestovat, nebo měsíc. Ahoj. Ahoj, mami. Ivane, borůvkový nebo čokoládový? Čokoládový. A jestli je nic nenapadne, nekreslí. Co pak to děláš? Účastním se soutěže. To je starší komiks, ta soutěž určitě skončila. Má to jméno? Čím chceš být, až vyrosteš? Paní Dragová mu pomohla. Ne s hrou samotnou. Jsem doma. Ale s utajením Ivanových aktivit před jeho otcem. Ahoj, zlato. Neboť pan Drago měl přísná pravidla ohledně her. Vzpomínáš na Aldise? Měli jsme kdysi společnou kancelář. Dneska jsem ho viděl. Říkal, že jeho syn, malý Aldis, začal z rugby. Nabídl se, že Ivana vezme na trénink. To nedává smysl. Hráč nemůže krást sny ostatním. Pokud to udělá, prohraje. Napoleon, námořní loď Napoleon, námořní 3. fragu.
přišel ti dopis. Drahý Ivane, s potěšením ti oznamujeme, že tvá hra se umístila mezi 10 000 postupujících v naší soutěži. Jako potvrzení této výhry ti zasíláme náš oficiální certifikát. Pokud bys chtěl pokračovat dále, musíš vyrobit další hru, kterou přijede vyzvednout zaměstnanec naší společnosti. S pozdravem, Morodian, velmistr společnosti Profound Games. 10 000? Ta soutěž bude snad trvat věčně. Soutěž, která trvá věčně. Nekonečná soutěž! To je ono! Tátová wrestlingová hra! Páni, ten dostal! Ten kostilám je ale zvíře! Tohle jsou dobráci? Mike Hora, Vzhůru, Asi 4, Frankenstein, Škrčič, Steve Lamaj Srdcí Johnson a Záporaci. Kostilám, Senior Gilotina, ty budou používat různý špinavý triky. Samozřejmě budou všichni proti samozřejmě sobě. Bude to neskutečná epická bitva. Ťuky ťuk, Ivane, tady jsi. Jeden stvořený na kolo. Co ty na to? Ivanův otec si dělal starosti, že je Ivan pořád v pokojíčku. A tak se ho snažil podpořit v různých sportech. S cyklistikou moc nepochodil. Nicméně tato zkušenost inspirovala Ivana k vytvoření Tour de Stars, hry, která mu zajistila místo ve 3. kole soutěže. Drahý Ivane, gratuluji. Jsi jedním ze 100 finalistů. Tato zpráva Ivana osmělila k vytvoření dalších her. Ale říct o tom se otci bál. Ten dál snil, že z něj bude nadaný sportovec. Díky, paní Dragová. Takové aktivity byly pro Ivana zdrojem velké inspirace. Během následujících měsíců poslal do soutěže 5 nových her, založených na populárních sportech. Každou hru lepší než tu předchozí. Drahý Ivane, jsi jedním z nejlepších 10 finalistů, kteří byli vybráni ke hře o velkou cenu. S napětím očekáváme tvou další hru. Do finálního kola soutěže Ivan zaslal z Brusu novou hru. Závod kolem světa za 79 dní. Bez pochyby inspirován znovu objevenou vášní pana Draga, tedy horkovzdušnými balóny. Koukejte, už dorazil. Ivane? Nejdražší Ivane, s velkým potěšením ti oznamuji, že ses stal vítězem celé soutěže. Gratuluji. A odměnou je logo naší společnosti, symbol pýchy, který s tebou bude po zbytek života. Velká hra teprve začíná. Výhrou je tetování ze žvíkačky? Zpočátku byl Ivan tak zklamaný, že o výhru neměl zájem. Ale druhý den ho nakonec přemohla zvědavost. A třetí den zjistil, že tetování nejde sundat. Ivane! Co to tam nahoře dělá? Pořád je zavřený doma, čte komiksy a skládá pucle. Musím ti něco říct. Co? Okamžitě se toho tetování zbavíš. Nemůžu. Nejde dolů a je to důkaz, že jsem vyhrál soutěž z 10 000 soutěžících. Ivane, ty... Dobrá, možná bychom se měli trochu uklidnit, zapomenout na to tetování i na tu směšnou soutěž, ano? Není na ní nic směšného. Co pak to nechápete? Já vyhrál! Jsem navrhář her! Netušíš, co ten symbol znamená? Slíbila jsi, že mu to neřekneš. Ivane, bála jsem se o tebe. Musela jsem mu to říct. Nechte mě na pokoji. Už vás nikdy nechci vidět. Tu noc, poháněn hrůznou předtuchou,
zavolal pan Drago svému otci, se kterým nemluvil již 10 let. Ivane, vstávej. Navštivte Zil, hlavní město světových her. Podívejte se na největší pucle světa. Projděte si věhlasné centrum ztracených puclíků. Ale nestraťte se nám v nejkomplikovanějším bludišti na světě a přijďte na herní workshop vedený inženýrem Geblerem, trojitým světovým šampionem uznávaného turnaje vynálezců. A světoznámý magický mozek zodpoví každou vaši všetečnou otázku. Dobrý den, drazí, jsem Nicolas Drago a je mi potěšením pozvat vás všechny na výlet do Zilu, kde na vás čekají ty nejlepší hry z celého světa. Tak přijeďte! To je můj otec. Tvůj dědeček. Můj dědeček? Návrhář her? Ano. Vynálezce takových slavných her jako Závodu na konci světa, Krystalické katedrály nebo legendárních obřích puclí. Je ještě naživu? Ano, je. A proč jsi mě za ním nevzal? Ani nevím, že mám dědečka. Protože před 10 lety jsem se rozhodl zapomenout na Zil a na celý svět her. Proč? To je těžké, ale jediný důvod byl, že jsem tě chtěl ochránit. Udělal jsem to pro tebe. Ale to se teď změní. Je velmi důležité, aby se dragové zase setkali. Pojedeme do Zilu v neděli. Po tom závodě balónu. Ivan tu noc ani oka nezamhouřil. Napsal mamince krásný dopis, ve kterém se jí omluvil. Za Úsvitu byl už oblečen a připraven na závod balónů. Víkendová předpověď. Středně silný jihovýchodní vítr. Čekáme krásně modrou oblohu s občasným mráčkem na večer. Perfektní počasí na led. Přemýšlel o dárku pro svého dědečka. A co by bylo vhodnější než nová, upravená verze jeho poslední hry, kterou přejmenoval na Let do Zilu. Ivane! Jako obvykle byla předpověď zcela chybná. Podmínky pro let balónem byly vyhovující a proto nikdo nemohl pochopit, proč se stala ta nehoda. Co mohlo způsobit, že se balón rodičů oddělil od ostatních a uletěl? Následující dny si Ivan neustále kladl otázku, jak se to mohlo stát. Čekalo na něj však mnoho výzev, kterým se musel postavit, než nalezl odpověď. Já tam nechci jet. Soudce rozhodl, že je to pro tebe nejlepší. Měl bys být rád, máš štěstí. Přesně tak, hochu. Vačice jsou nejlepší škola široko daleko. Chodili tam významní lidé. Ale ta škola se potápí. Ano, říká se, že byla postavena v bažině. Ale pater je dost. Udělají nový vchod, jakmile je ten starý moc nízko. Je to celkem běžné. Třeba Benátky se potápí už léta.
Dobré ráno, pane Drago. Vítejte ve Vačicích. Doufám, že si uvědomujete, jaké máte štěstí, že vás soud poslal zrovna sem. Do Vačic. Od dob, co tato akademická instituce otevřela své brány před více než 100 lety, tak dosáhla nebývalé prestiže. Vždyť se potápí. A všiml jste si. Je to takový architektonický oříšek. Osobně věřím, že je to způsobeno tíhou znalostí. A teď, abychom vyřídili formality. Podepište tady a tady a tady. Gratuluji, pane Drago. Nyní jste oficiálně žákem Vačic. A nyní jste... Tady já bydlet nebudu. Musím jít za dědečkem do Zilu. Dali jste mu vědět, že jsem tady? Dědeče? Pokud jste si nevšiml, pane Drago, tak jste sirotek. A dokud si pro vás někdo nepřijde, nesmíte opustit tuto budovu až do 18 let. To pak smíte dělat, co chcete. Frau Blum, pojďte dál, prosím. Frau Blum na vás bude osobně dohlížet. Dohledne na to, aby vám zde nechybělo teplo domova. Frau Blum, vezměte prosím kufr pana Draga na naši kolej. Dobré ráno, profesore Kaci. Zdá se, že jeden z vašich žáků neshledává nutným pozdravit ředitele tohoto významného institutu. Rád bych, abyste mi sdělili jeho jméno. Nebo jste snad ochotni přijmout trest za jeho neposlušnost? Lebenčo. Byl to Lebenšon. To jsem měl tušit. Nicméně, přišel jsem za vámi, abych vám představil nového studenta, Ivana Draga. Pane Plankyte, teď není hudební výchova. Skutku, pan Drago vám všem může být příkladem, abyste si uvědomili, že ne všichni mají rodinu. Natož s takovými předsudky, aby mohli navštěvovat tak skvělou instituci, jako je ta naše. Jsme šťastní, že můžeme přivítat po mnoha letech ve Vačicích sirotka. Pokračujte, profesore Kaci. Odkud máš tu falešnou kérku? Pane Krepsi, mluvíte bez vyzvání. Další černý puntík pro vás. Za to můžeš ty, Drago. A zaplatíš za to. Další! Hele, Tupče, tohle je zastaralá verze. Všichni tady víme, jak to funguje. Čím víc kartiček si koupíš, tím větší šance na výhru. A teď radši zmiz, než se naštvu. Ahoj. Další! Co hrajete? Zlomeninu. Druhé vydání drsňáckého wrestlingu. To je divný. Je jako ta moje hra, kterou jsem pojmenoval Nekonečný wrestling. Ty jsi vymyslel hru? To určitě. To bylo podle seriálu. To neznáme, televize je to zakázaná. Když jsi takovej expert, tak mi pomoz, dostávám tu nářez. Jasně, tu hru znám jak svý boty. Vydrž.
Kde jsou správňáci? Hele, Frankensteinu speciální chvat je škrcení, které porazí kostilamovou gilotinu a taky zruší Parkerovy špinavý triky, takže neprohraješ. Co je to gilotina? Tak, hele. Kostilamův speciální chvat je gilotina. Takhle. Ale Undertaker má zase chvat. Nůžky. Takhle. A tohle je zavřihův chvat. Kdo ti nakreslil? Není nakreslený. Je pravý. Kde jsi ho ukradl? Vyhrál jsem ho v soutěži. Dal ti ho Morodian? Ano. Cože? Jako Saše? Takže je to návrh možný. Ticho, idioti! Je to lhář. Jedinej, kdo tady zná Morodiana, jsem já. Jestli to tetování nemám já, tak ho nebude mít nikdo. Obzvlášť ne takovej malej ubožáček. Jako ty, Drago. Tak jdeme, jo, jdeme, pojď. Zachránil tě zvonek. Pro tentokrát. Ale pamatuj, Drago. My jsme vejškaři. Škola je naše. Elektřinu máte k dispozici pouze od západu slunce do 9 hodin večer. Přesně. A to pouze pro čtení vzdělávacích publikací. Jste tu první den. Nebudu vás nutit mít nádobí. Je čas se jít ubytovat. A co dezert? Tato instituce nikdy žákům dezert nepodávala. Možná vám to přijde zpočátku prostorné. Ale brzy se tu budete cítit jako doma. Hlaste se v 7 hodin ráno v jídelně. Ivane, neboj se. Jsme ze stejné třídy. Jsem tu také studentka. To není pravda. Do školy chodí jen chlapci. Nejsi duch? Ne, hlupáčku. Vím, že sem chodí jen kluci. Proto musím být neviditelná. Anansasion. Vačičák říkal, že jsem tu jediný sirotek. To si jen myslí. Já tu žiju, uvnitř ve zdech. Znám to tu lépe než kdo jiný. Dokonce líp než ředitel. Co si o tom myslí tví rodiče? Stalo se jim přesně to samé, co těm tvým. Cože? Nehoda balonu? Nic tak originálního. Autonehoda. Krebs byl pořádně vzteklej, když viděl to tvý tetování. Při hodině. Ale tam jsi nebyla. Ale byla. Nad tabulí, za tím obrazem. Vidím všechno, co se tam děje, kromě toho, co je na tabuli. Ten týpek, Krebs. Proč si to od něj nechají líbit? Donedávna z něj měli všichni leda srandu. Ale pak se tu objevil Morodian a Krebs dostal 3 nový hry. Morodian byl ve škole? Potkala si ho? Viděla jsem ho jen z dálky.
Potkali se tajně. Od té chvíle se všechno změnilo. Krebs měl ty hry snad od chvíle, co vyšly. A jenom on znal všechny tajné triky. Jaký je? Trochu... Drago? Pane Drago, vy mluvíte ze spaní? Pamatujte, pane Drago, mlčeti zlato je jedno z vačických hesel. Chceš ještě něco o Krebsovi? Radši bych, kdybys mi řekla, že se odsud dostanu. Chceš utéct? Takhle brzo? Sotva si přijel. Musím najít dědečka. Je to slavný navrhář her. Žije v Zilu. Tu soutěž, co jsem vyhrál a nehodel mých rodičů. On jediný mi s tím může poradit. Jak se tam dostaneš? Příští pátek je svátek. Řeknu, že si musím zajet domů pro oblečení. Kostilam, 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 kostilam. Jediný týden. Byl jste tu méně než jeden týden a všichni tu hrají hry, ale velmi odlišným způsobem. Slyšíte? Kostilam, kostilam, kostilam. Vy, Drago, nejste nic jiného než nádor na těle naší vzdělávací instituce. Nádor? Ano, Drago. Nádor. Máte domácí vězení. Natrvalo. To není fér. To nemůžete udělat. Všechny vaše volné dny jsou pozdrženy. Žádné víkendy, ani prázdniny, dokonce ani státní svátky. Frau Blum? Tady jsem! Pojďte! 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 Za mnou! Gilotýna! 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 Tady jsem! Profesore Kaci? Mohl bych na záchod? Kaci, tady jsem! Tyjo! Koukej! Frankenstein! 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 Ty, Drago! Frankenstein! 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 Ivane! Díky. Chtějí se mi pomstit. To Krebs. Pár dní teď nebyl ve škole. Co po mně chce? Snažil se potetovat a musel do nemocnice s infekcí. Tady bydlím. Mám štěstí, že jsem našla tuhle studovnu. Naše třída je hned za tou zdí. Tady. Chtěla jsem ti to ukázat. Viděla jsem ředitele, jak to otevíral. A také jsem našla tohle. Včera se celou noc snažil ty pucle složit a ráno je vyhodil. Co pak teď asi dělá? Je to zpráva. Na kanálu. Teď ti prolejzá stůl.
Jestli se hned nevrátíš, potrestají tě ještě hůř. Hůř? Ještě ho sleduj. Mám skoro hotovo. Kanál 3 o půlnoci. Že je to jediná telka. Bačičák na televizi nevěří. Jen když na ní kouká sám. Super. Kolik je hodin? Skoro půlnoc. Musíte tlet i na kostky. Pokud umístím na jednu stranu, co by mělo na té druhé. A materiál, z kterého vyrobíte, je také velmi důležitý. Například karton je naprosto nepřípustný. Guma je také nepřípustná. To bude pro dnešek vše. Příště nashledanou. Zítra ve stejný čas na Telezil. Výroba her s profesorkou Tamunte. Tím naše vysílání končí. Dobrou noc. Měli bychom jí vrátit. Je důležitá zpráva pro Ivana Draga. Ivane, doufám, že to uvidíš. Jsem Nikolas, tvůj dědeček. Snažím se tě najít od chvíle, co jsem zaslechl o té tragické nehodě. Šel jsem do té hrozné školy, kam tě zavřeli, ale poslali mě pryč. Ivane, vy jsi nejmladším členem z dlouhého rodu nás dragů, světových návrhářů různých her. Budu tuto zprávu pouštět každičkou noc v naději, že tě osud zavane bezpečně ke mně do Zilu. Tak já mám dědečka a čeká na mě v Zilu. Uteču z téhle příšerný školy. To nebude lehký, Ivane. Co když ji nechám zavřít? A jak to uděláš? Vezmi mě do knihovny. Je 2 patra pod námi. Nikdo tam nechodí. Prý tam straší. Patra se postupně uzavírají. Tohle zavřeli před 10 lety. Vážně? Když odsud utíkal poslední sirotek, tak se zamotal do řetězu u dveří, když se knihovna potápěla. A po všech těch letech se pořád snaží nadechnout. A když to udělá, uslyšíš šplouchnutí. Vlastně, víš co? Nemá smysl tam chodit. Vlhkost určitě knížky zničila a nic tam ve tmě nenajdeme. Ivane! Podívej! Co měli hledat? Školní tajemství. Záhadu téhle stavby? Musí to být nějaká strukturální nestálost. Stačí, aby se škola potopila o pár stop a zavřou ji. Ale potápí se rychlostí patra za 20 let. Třeba to budeme muset urychlit.
Jak jsi to říkala? Neboj, jsou to jen báchorky. Koukni na tohle. Odnášíme knížku, neměl bych tu nechat průkazku? Dávejte dnes na pana Draga pozor. Čistý vzduch. Ivane, vačičák je fuč. Pánové! Už to bude. Chystáte se zúčastnit velmi neobyčejné hry. Je to jedna z nejstarších her v historii. Stopovačka. Je to... Psst, Ivane, tady. Co tady děláš? Dohodli jsme se, že se setkáme na nádraží. Musela jsem zahistit Frau Blum. Proč jste ještě nezačali hrát? S kým to sakra mluví? Ivane! Potřeboval jsem co nejvíc hráčů, jinak to nevyjde. Do Zilu jede jen jeden vlak a odjíždí za hodinu. Mráš tu časem. No, co se rozumím, co to říká? Tak, jsou všichni připraveni? Ano! Dělej, tak už pojď. Dobře, tady jsou indicie. Mramorový pán, co tam okouní, má v rukou osud váš. Moc dobře nevidí, oči mhouří. V brýlích jeho najdeš to, co hledá. Další indicie. Připíchnutí kmenovkám spí motýly, pavouci nepředou a kobylky neskáčou. Dělá, že mu tyhle věci patří, když mu na chvíli žluté kosti křeskí. Ty jsi to nepochopil? Co máme dělat teď? Běž s ostatními. Za ním! Ne. Jdeš někam, Drago? Bylidlo, kyselina, železný drátěnky. Šmirgl papír. Frau, pomoc! Jsem tu zamčený! Slyšíte mě? Jestli mu nezmizí ani potom, ale... Proboha ne. Ponorné body.
společnosti. Je to utopie. Zatímco škola se utápí v bažině. Rychlé nosítka! No tak, pospěšte si! Další, kde jsou ty záchranky? Tak jdeme, moje housle, viděli jste moje housle? Viděli jste je! Prosím vás, co se to staří? Musíte tady počkat! Ještě pomožte tamhle! Jsi v pořádku? Už jste někoho hodně! V pořádku! Pojďte, pojďte! Další! Kolik vás tam je? No tak, pomalu, pomalu. Všichni jsou bezpečí. Pomalu, pomalu. Není žádný zmata. Kdyby nebylo vás, byla bych tam ještě zavřena. Ivan, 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 Ivan. Za to zaplatíš, jen počkej, Drago. Otečka do novin, díky. Je mi jedno, co si kdo myslí, Drago. Vím, že jste to celé naplánoval, to vám neprojde. Pane Drago, tuhle školu neopustíte. Pořád máte zarecha! Drago! Vážně se potopila? Úplně. Úplně? Nečekal jsem, že to bude tak drastický. Chtěl jsem ji popohnat jen o pár stop. Nastupovat! Kde teď budeš žít? Půjdu k tetě Eleně. Utekla jsem, ale je čas se vrátit. Děkuju. S Bohem, Anastasio. Co kdybys jela se mnou? Říkal bych, že jsi má ségra. Ne, Ivane, čekají tam na tebe. Přijedeš mě někdy navštívit? No jasně, objevím se, až to nebudeš čekat. Lístky, lístky, prosím. Vystupuješ v Zilu? Ano. Proč? Normálně tam lidi spíš do vlaku nastupují. Lístky, prosím. Všiml jsem si, že rád kreslíš. Jen si dělám poznámky k nápadům. Víš, občas ve vlaku najdu zajímavé zapomenuté věci. Koukej, viděl jsem docela zajímavou reklamu na nějaké kreslířské kurzy v tomhle komiksu. Zil je další stanice. Tak dobrodružství Viktora Jada. Žiju. Pomoc. Prásk. Pokračování příště. Pro všechny, kteří sledují jejich hry. Autobus zdarma po celých 24 hodin. Odjezd od brány labirintu v Zilu. Prohlídka společnosti Profound Games. Pokračování příště.
Co když nikoho neviděl a zase nastoupil? To by byla ale tvoje chyba. Má chyba. Ivane? Měli jsme tě tu vyzvednout. Děda na tebe už čeká. Já jsem Knight. Já Bishop. Říká se nám šachmati. Ivan Drago. Co to je? Co? To jsem vyhrál v soutěži. Víš, co to v Zilu znamená? Je to logo společnosti Profound Games. Co to má se Zilem? Pojď, děda ti to vysvětlí. A kde je děda? Poslal nás sledovat vlaky, aby tě tu měl kdo přivítat. Doufal, že jsi dostal ten vzkaz. O, stanice TV Zil. A muzeum. Tam lidi obvykle chodí, když navštíví Zil. Zil nikdo nenavštěvuje. Starosta je nechal vyrobit. Starosta? Jako tvůj táta? Dobře, tak jo, můj táta. Nechal je namontovat, aby si lidi ve vlaku nevšimli, jak je tu pusto. Ahoj! Ahoj, šachmati! Magický mozek! Viděl jsem ho ve filmu o Zilu. Ano, je to ten původní. Ale je zavřený. Proč? Děda ti to vysvětlí. Nikolasi? Nikolasi? Ivane? Jsi to ty? Stroužil jsi ty pucle, co jsem ti poslal. No, výborně. Promiň mi prosím ten kašel. Za to můžou ty větráky, co mi tu běží. Díky, šachmati. Nechám vám tady ty klíčky, pane Drago. Mimochodem, Ivane, jestli rád rybaříš, chodíme k Rubikově řece. Přijď. Čau. Tak pojď, pojď, posaď se. Pojď, pojď. Můj vnuk. Trochu z módy, nemyslíš? Tvůj táta a jeho kamarádi. Nikdy nemluvil o tom, jak vyrůstal v Zilu. Tvůj táta měl trochu jiný přístup k životu. Nemyslel jsem, že budu mít syna, jenž nebude sdílet mou lásku ke hrám. Ale... Dědo, tohle si přečti. Nikdo neví, kde po tom závodě skončili. Nikdy, nikde nenašli jejich těla. Pak jsem našel tohle. Tohle je komiks, Ivane. Já vím, že to není fér, ale musíme se naučit žít i se zármutkem, bez ohledu na to, jak strašným se nám to zdá být. Létání balónem. Bláznivina. Poslyš, máme teď jeden druhého. Určitě máš po té náročné cestě hlad.
Udělám nám večeři. No tak, Ivane, povídej mi o tvém zájmu v hrách. No, vymyslel jsem hry do soutěže, kam se přihlásilo 10 000 lidí a vyhrál jsem. Tohle byla první cena. Poslal mi pan Morodian. Slyšel jsi o něm? Tvůj táta miloval špagety. Znáš Morodiana? Ivane, teď jsi se mnou v mém domě. Zil je hlavním městem všech her a návrhářů. Dědo, jsem moc rád, že tu jsem. Jenže město je poněkud klidné. To je pravda. Zil už zažil lepší časy. Ale ti, co tady v Zilu zůstali, tak nějak cítí, že se dny slávy zase vrátí. Konec konců jedna hra přece může změnit vše. Desert? Už se to nese. Tak, pracuješ teď na něčem novém? No, na něčem teď dělám. Je to trochu jako káča. Jedna strana udělá hráče neviditelným pro ostatní. Akorát nemají hráči stejnou šanci vyhrát. Tím se nesmíš omezovat. Spousta skvělých her má nevyrovnané strany. Znáš nějaké slavné lovecké hry, třeba Komikan? Ne. Tvá babička byla světová šampionka 5 po sobě jdoucích let. Popravdě jsem ještě nehrál hru s někým dalším. Pane bože. Doma mi rodiče... Ne, to musíme napravit. Pojď za mnou. Někdo tomu říká indské šachy. Jiní tomu říkají puma a psi. Ale když jsi puma, je to 1 proti 12. Přesně. Ve všech loveckých hrách jsou strany nerovné. Když je puma chytrá, pořád může vyhrát celou hru. Musíš zvolit správnou strategii. Musíš se jen rychle přiblížit a udeřit. Tak a tak. Vytvořit si pro sebe místečka a odstranit psa jednoho po druhém. A Komikan. Zahrajeme si to? A chceš pumu nebo psi? Pumu. Ne! No tak jo, tak jo. Hraj. První klíč k vítězství je nikdy se nevzdávat naděje bez ohledu na počet protihráčů. I když je šance hodně malá. A Komikan. Jak to, že jsi mě tak rychle porazil? Protože hra jako Komikan vyžaduje dovednosti, ne štěstí. Odveta? Dědo, ta soutěž má něco společného s tou nehodou. Dalším klíčem k úspěchu je soustředění. Co se děje, Ivane? Celý den jsi sticha. Snažím se na to přijít. Nikdy jsem nepotkal Morodiana, ale je všude. Myslel jsem, že mi děda odpoví, co se stalo rodičům. Ale on nechce. Myslím, že odpověď je stejná jako to, co by řekl můj táta. Všechno zlé má na triku Morodian. Chci k magickému mozku. To je jediné místo, kde najdu odpovědi. Říkal jsem ti... Je dočasně uzavřen. Dočasně uzavřen? Neviděl jsem ho otevřený. Hele, táta mi slíbil, že ho znovu otevře. Tvůj táta nasliboval věcí.
že nechá posekat labirint a je děsivější než dřív. Kdo tam vkročí, už nevejde. A vysílání TV zil v barvě? Jestli neudělal tohle, tak vůbec pochybuju, že někdy... Zavři pusu, Knighte. Ještě je šance. Jen tak pro pořádek. To je poprvé, co jsem tátovi něco ukradl. Propánička. Ivane, máme jít pryč? To je vtip. První otázka za 20 let. Nikam nejdu. Magický mozku. Jaká je spojitost mezi tímhle, Morodianem, a tím, co se stalo mým rodičům v závodu? Ivane, měl by se ptát jednodušeji. Umí říct jen ano, ne. Dobře. Jsou mý rodiče naživu? Co říkal? Ano nebo ne? Říkal ano. Ne. Ale ano. Dost. Marníte tady čas. Je to jenom hra. Nic víc než hra. Životní rozhodnutí nemůžete nechat na stroji. A co tohle? Chcete to pochopit? Musíte znát minulost. A abyste poznali minulost, musíme jít do muzea. Kdo je tam? Volám policii. Ale uklidni se, Zelmare. To jsem já, Nikolas. Je po půlnoci. Ty musíš být Ivan. Já jsem Zelmar Canopius. Jsem kurátorem tohoto muzea, ale také strážný. Tyhle pucle vytvořil tvůj prapradědeček Blaze Drago. Tady máme Rubikovu řeku, která značí jižní okraj města. Na severu je opuštěný labirint. A tady je magický mozek a tady je muzeum. Kousek chybí. To ať ti vysvětlí Nikolas. To byl Morodian. Chybějící kousek měl na čele jeho dům. Když ho ukradl, tak ukradl i kousek duše našeho města. K čemu jsou celé pucle bez chybějícího dílku? Morodian žil v Zilu? Morodianovi rodiče vlastnili krámek chybějící figurka. Jeho máma ale utekla s podomním prodejcem. Jeho otec, se chudák, jednou v noci rozhodl ji jít hledat. Skrz labirint. Tu noc se z Morodiana stal sirotek. Tak jsem ho vzal k sobě. Ty jsi ho vychovával?
Tvůj táta a Morodian byli stejně staří, vyrůstali spolu. Tvůj otec nikdy nezdílel naši vášeň pro hry. Ale Morodian se stal mým učněm. A jak roky plynuly, něco se přihodilo a on zhořkl. Jeho hry byly čím dál temnější a zlověsnější. Říkal, že byly stvořeny z jeho nočních můr. Brzo poté vytvořil své dílo do turnaje mladých vynálezců. Nazval ho Labyrintem smrti, podle strašného skonu jeho otce. Zil nebyl připraven přijmout někoho tak odlišného, proto Morodian ve věku 20 let zmizel z města. Obviňoval z toho mě. Ty jsi ho vyhnal? Nikdo za tu věc nechtěl být zodpovědný. Tak jsme se na to zašli zeptat magického mozku. A ten řekl ano. Morodianovi přišlo, že jsem ho zradil. A tu samou noc odešel pryč a spáchal svůj poslední vzdorný čin. Zanechal dopis. Obvinil mě, že jsem ho nechal na pospas starému stroji. A že by si přál, abych se ho nikdy neujal. Dopis zakončil strašlivou kletbou. Dynastie návrhářů her dragů skončí tebou, Nikolasi. Krátce na to odjel i tvůj otec, aby žil svým životem. A už se ti nikdy neozval? Ne, dokud mi nezavolal, aby mě informoval, že ses narodil. Ale teď mi došlo, že tě tajil schválně, aby tě ochránil. Ale Morodian dostal, co chtěl, protože mě našel. Ale ne. On vlastně nedostal to, co chtěl. Chceš být návrhář her, vynálezce. Asi tady u svého dědy. Na správném místě. Na Morodiana zapomeň. Nemůžu na něj zapomenout. Protože musím hrát tuhle hru, aniž bych znal pravidla a je jediný, kdo ví, co se stalo mým rodičům. Promiň, dědo. Copak ty to nechápeš? Tohle je to, co on přesně chce. Prosím, Ivane, nechci ztratit i tebe. Musím zjistit, co se stalo rodičům. A to zjistím, když se Morodianovi postavím. Ne, Ivane, prosím! Je to past! Nedělej to! Zelmare! Klíčem k úspěchu je jistota a soustředění.
velitelství. Velitelství, tady autobus přepíná. Tady velitelství, podejte hlášení, přepínám. Máme pasažera. Opakuji, máme pasažera. Vezu ho k vám, přepínám. Pane. Pane. Mohl byste říct Morodianovi... Hlavní kancelář společnosti Profound Games. Konečná. Jdu za Morodianem. Jméno? Ivan Drago. Vyjeďte výtahem do horního patra a počkejte. Ivan Drago vešel do společnosti Profound Games. No, už se tu. Promiň, měl jsem tě uvítat u dveří. Jsem Ivan. Já jsem Ivan. Já vím, doopravdy nejsem Ivan, jsem profík Ivan. Falešný Ivan? Ne, falešný, profík. Tohle je má práce. Tušil, že se tu brzo ukážeš. Už se se mnou neobtěžovali, tak jsem si říkal, že mě brzo nahradí originálem. Chci jít za Morodianem. Jako fakt? Nemyslím si, že tě k němu pustí. Nejspíš totiž ještě sní. Ne. Musíme čekat. Když to světlo svítí, tak pan Profandas ještě sní. Vyrušit ho je neodpustitelné. Co jsou zač? Všechno stráže. Ochranka pana Profanda. Mají zorný úhel 360 stupňů. Geniální, že? To je kdo? Písač snů. Ti zaznamenávají a interpretují slova pana Profanda. Podle toho, o čem se mu zdá, vytvářejí nové hry. Pan Profandas? Tak si Morodian přeje být oslovován. Jak jsem říkal, jsem dost posedlý herectvím. Tvé 10. narozeniny. Šup! Šup! A co tohle? Honba za pokladem! Není to jen ledajaká hra, ale nejstarší hra v historii! Jak to zní? Mám 5letou smlouvu na to hrát je v ostatních show. 5 let. Show? Jo, život Ivana Draga, zdaleka nejlepší atrakce v Profound Parku. Tohle je Ramus, hlavní písař. Pane Profande, pravý Ivan přišel. Ty jsi Ivan.
Vítej. Ivane. Musíš být velmi šťastný. Šťastný? Proč bych měl být šťastný? Vzrušený? Vděčný? Ohromený? Ne. Proč taky? Proč? Proč? Protože jsi v opravdové mece herního průmyslu. Nebylo lehké tě sem dostat, musel jsem se ti mnohokrát vměšovat do života. Vměšovat? Kde berete to právo? Chci vědět o nehodě mých rodičů. Musím přiznat, že jsem velmi překvapen, jak nevděčný jsi, zvláště vzhledem k tomu, že Profound Park má atrakci, hlavní atrakci, která ponese tvé jméno. Odteď už jen pár dní, hodin. Slavnostní otevření bude každou chvíli. Kde je mé vychování? Musíme ho ubytovat, musíme tě přece ubytovat. Pojď, ukážu ti naši továrnu. Místnost návrhářů, kde mé nápady převádím na hry. Seznam se s Lazarem, naším hlavním inženýrem. Nemusíš na něj mluvit, je hluchý. Přišel osluh při navrhování dynamitu. Hra Dynamit se začne již brzy prodávat. Nepochybuji, že to bude hit. Explozivní úspěch. Ale jakmile vybuchne? Musíš si koupit novou hru. Učíš se rychle. Chudáci. Těžko je udržet vzhůru. Ano, v naší společnosti považujeme práci a volný čas za zastaralé koncepty. Smrtící past? Tu hru znám. Hrála se ve Vačicích. Moc jsem to nepochopil. Přišlo mi, že hráč s větším počtem karet má výhodu. Správně. Hráč, který si zakoupil více karet, má velkou... Má větší šanci na výhru, jo. Shledal jsem, že tradiční hry plní dětem hlavy takovými nesmysly, jako jsou rovné podmínky a ostatní směšné pověsti. Tahle hra učí děti pravdu. Ti s většími prostředky mají větší šanci na úspěch. A teď nejlépe prodávané hry přímo z mých snů. Ty patří do série Nočních můr. Nočních můr? Děda říkal, že když jste byl v Zilu... Ticho! Pravidlo číslo 1. Nikdo nesmí to jméno ani vyslovit. A tohle je zajímavé. Všechny neprodané zásoby se posílají do odpadkového centra, protože je toho tolik. Všechny naše hry jsou navržené tak, aby byly do 6 měsíců zastaralé, a tak se měl zákazník stále na co těšit. Tam dole někdo pracuje? Jak jsem říkal, co už není k užitku, je posláno tam dolů. Popeláři tu moc dlouho nevydrží, ale Gabler už přežívá dost dlouho. Kdo? Gabler, výjimečný inženýr, ale srdce nebylo na pravém místě. Musel jsem mu dát nové zaměstnání. Vačičák? Ředitel Vačičák? Co pak je? Viděl jsi ducha? Tak pospěš si, tvé uvedení začíná za 2 minuty. To bude pro zaměstnance inspirativní. Poslední naděje tamtoho dekadentního města zaměstnána tady, ve společnosti Profound Games. Tvůj příjezd zajistil, že život nadaného Ivana Draga bude tou největší atrakcí. A prokáže, že život je skutečně hra. Ivanovo dětství strávené se zbožňujícími rodiči, tedy až do jejich tragické nehody. Dále Ivanův krátký pobyt ve Vačicích a dramatické potopení celé školy. No a pak Ivanův příjezd do hlavního města úpadku. Ale nemohli bychom zákazníkům upřít velké finále, a tak se Ivan Drago, jako mnozí vynálezci před ním, připojuje ke společnosti Profound Games. Poslyšte, Morodiane, pane Profande, nebo jak si to říkáte.
Můj život není hra. Ten balón venku není hračka. Mí rodiče byli na palubě a já chci vědět, co jste jim udělal. Je pozdě. A měl jsi dlouhou cestu. Víste co? Jdi spát. Odpočiň si. A zítra můžeš začít pracovat. Ne, nechci spát. Chci znát pravdu. Ivan si potřebuje odpočinout. A zítra začne jeho nový život v naší společnosti. Děkujeme vám za návštěvu, prosím, odejděte předními dveřmi. Vítejte v domě Ivana Draga. Prosíme, v Profound Parku se nedotýkejte exponátů. Procházíte replikou Ivanova domova z Vyšší, kde žil 10 let až do tragické nehody, která pustila jeho rodiče, když jej horkopský balón odvedl do hor. Nikdo je už nikdy nespatřil a po dvou týdnech hledání policie Vynikající replika, nemyslíš? Ano, skutečně uchvatná. Iru, pojďme. Naskoč si, Ivane, dej mi ruku. A je to. Ukážu ti, kde budeš pracovat. Pojď. Moc se těším, až ti ukážu tvou kancelář. Kde tě lidé budou pozorovat, jak pracuješ na hrách, rozdáváš autogramy. Jen jeden na osobu, pochopitelně. A jsme tu. Seskoč a podívej se, co říkáš? Nelíbí se mi to. Vážně? Nemyslíš, že to, že pro mě bude pracovat vnuk Nikolase Draga, je úžasný konec? Možná pro vás. Ale ne pro mě. Ani pro návštěvníky, řekl bych. No, dobrá připomínka. Možná se podívám hlouběji do mých snů, abych našel dokonalý konec života Ivana Draga. To k tomu nemám co říct? Mohli bychom spolupracovat. Dva vynálezci spojí své síly, aby vytvořili ultimátní hru. Ano, já budu snít, ty budeš psát, tedy domluveno, platí. Zapomeňte, nebudu vám dělat zapisovatele. Vrátím se do Zilu, jakmile mi řeknete, co se stalo mým rodičům, a vrátíte mi ten kousek puclí. Tak ať je po tvém, Ivane. Můžeš jít, kdy se ti zachce. Ale chtěl bych ti ukázat ještě jednu poslední věc, než půjdeš. Kdo ví, třeba tě přiměje to přehodnotit. Jedno máme společné. Ty i já máme totiž dar, o kterém mohou ostatní blázni jen snít. Schopnost vytvářet úžasné hry. Já nejsem jako vy. Vaše hry jsou temné a brutální. Ale pochopitelně. Dědeček tě nic nenaučil. Jsi mladý. Časem určitě pochopíš, že život je nejbrutálnější hra ze všech. A až přijde čas zničit tvého protivníka, Ivane, tak nesmíš ukázat slabost. Vítěz bere vše. Pletete se, Morodiane. Nepřidám se k vám. Vážně tě nezlákám? Musíš mít hlad, neměl jsi snídaní. Ale co?
Takové ti dělala mamka. Mimochodem, přímo za tebou je velké lákadlo. Máme jen pár menších zádrhelů. Krepsi! Krepsi, ty idiote, říkal jsem nad vodou, ne do vody. Nazdar, Drago. Ten tvůj spolužák není nejchytřejší, ale je loajální. A jsme tu. Mladá dívka s velmi zvláštním nadáním dokáže zmizet v jakémkoliv pozadí. Anansasion! Chudáček, my tři toho máme dost společného. Jsem rád, že ses rozhodl zůstat. Zabydli se a přijď ve 3 hodiny do mé snové komnaty. Ve 3 hodiny! Nespusti se! Když mu přiložíš hodinky k uchu, bude snít o svém otci. Zvuk lžičky ve sklenici vody ho přiměje snít o lodích. Je třeba zapsat každé slovo, které pan Profandas utrousí. Vem si to. Ty nejživější sny má těsně před rozbřeskem. Setkáme se tu ve 3. Buď tu včas. Pane Drago, dáte mi autogram? Pane Drago! Halo, pane Drago, chci ti říct, že je to velká čest smět tě hrát. Čest? Podívej, tohle mi dali, když mě najali. Ivan Drago je důmyslný, statečný a odhodlaný. Nejsem nic. Nic? Vždyť jsi legenda. No tak, podívej. Statečný a odhodlaný. Fakt vtipný. Ale jistě, že jsi. Vyhrál jsi soutěž, co trvala déle jak rok. Potopil jsi školu. Já bych nic takového nedokázal. Ty jsi hrdina, Ivane. Víš, co mě napadlo? Neměli bychom si připravit, než se park otevře? Jo, jsem uzlíček nervů, jen na to pomyslím. A proto ti pomůžu zkoušet. Nikomu neotvírej, dokud se nevrátím. Pane Gablere?
Gablere. Pane Gablere. Ivan Drago. Pravý Ivan Drago osobně. Ano, to jsem já. Co tady dole děláte? Přišel jsem se zeptat na rodiče. No, v odpadcích je nenajdete. Ale jestli se ptáte, zda je Morodian zodpovědný za tu hrůznou nehodu s balónem, tak jediný, kdo na to může odpovědět, je Morodian sám. Jestli jste tu uvězněn, jak víte o tom balónu a mých rodičích? Něco bys měl vidět. Tahle místnost je věnována tvému životu. Proč? Když objevil, kdo opravdu jsi a jaký neskutečný talent máš, tak věnoval veškerou svou energii a zdroje do toho, aby naplnil tu svou kletbu. Jeho cíl byl oddělit tě od tvé rodiny a vylákat tě sem, což by byl poslední hřebík do rakve Zilu. Dvojité vítězství. Laho? Očividně ano. Uteč pryč. Podívej na mě. Já jsem také přišel, abych tuhle zrůdu zastavil. Ne, nemůžu utéct. Unesl mou kamarádku Anan Sasion. Ukázal mi její divadlo. A viděl jsi ji? Mohla by to být past. Opatrně. Už nemám čas. Jak se dostanu zpátky? Pomocí malé naděje mého starého přítele. Viktora Čejda. Vytiskl je, aby tě sem vylákal. A to se mu povedlo. Tak možná ti teď pomůžou dostat se odsud. Pokud víte, jak ven, proč neodejdete? Pokud odsud odejdu, tak jedině zpátky do Zilu. Tyrelasi, připrav nádrž se žraloky. Ano, pane. Anan Sasion. Jak jsi mě našel? Ukázal mi tvé divadlo. Je to zrůda. Určitě měl prsty v nehodě mých rodičů.
Doufám, že tu jsou. Nic jsem neslyšela od té doby, co mě unesli. Nařídil, abych zkoušela dnem i nocí. Musím jít. Chce, abych zapisoval jeho sny, ale vrátím se. Slibuji. Nevracej se, to je nebezpečné. Potkáme se u divadla. Všechno stráže mě tam za chvíli odvedou, ale neboj. Sice mají 3 mozky, ale jsou hloupí. A mizení je trochu má specialita. My je najdeme. Jdeš pozdě. Opatrně, ať ho nevzbudíš. Nechtěl bys zažít obrovský hněv pana Profanda. Ano, tati. Ano, tati, už jdu. Už jdu. Kde jsou mý... Žádné otázky. Jsem tak unavený, tak unavený. Kde jsou rodiče Ivana Draga? Jací rodiče? Ivan Drago je sirotek. Já jim nechtěl ublížit, vážně nechtěl. Co jsi jim udělal? Chtěl jsem je odstranit, aby šel Ivan pracovat pro mě, ale ten vítr je odnesl do hor. Jsou na dobro zmražení. Jsou zmražení. Poslali jsme za nimi expedici, ale přinesli zpátky jenom kabelku. Vážně myslíš, že jsem tak hloupý? Pane Profande, je vše v pořádku? Kde je ten kluk? Vypněte ten alarm. Ano, pane, provedu. Poznamenejte si. Test loajality selhal. Ať všechno stráže přivedou pana a paní Drago. Anansasion! Anansasion! Ivane! Tady jsem! V maminých dotících! Pojď! Musíme utíct! A co tví rodiče? Ne. Mí rodiče jsou... Ne, Ivane, jsou tu pán s paní, viděla jsem je, vypadají jako na tvé fotce. Odvedli je všechno stráže. Cítíš ty dortíky? Máma tu určitě byla. Jsem si jistý, tu vůni poznám kdekoliv. Ještě je horká. Musel jí nutit péct. Rodiče, viděl jsi je? Aha, takže to byli pravý pan a paní Dragovi. Uchvatné. No a kam je odvedli? Tenhle tunel vede k nádrži se žraloky. Ale ne. Krebs! Co jsi zač? Proč nás sleduješ? Jsem falešný, Ivan. Nejsem falešný. Profesionální. Ivane!
Nedrž, zlatičko, to nic. Ne! Prosím! Dost! Pomozte nám! Ne! Něco si on rozptyl ty všechno stráže. Přestaň mě napodobovat! Pardon. Jdeš tudy. Tak dobře. Zbláznil ses! Haló, tady jsem, pojďte si pro mě! Ajeje. Ne! Ivane! Neboj, Ivane. Dostanu vás odsud! Synu! Dej je dolů, krepsi! Dobře, jak chceš? Vydrž, zlato, vydrž! Ne! Ivane, pozor! Ivane, není ti nic? Uhni, drago! Schválně, jestli umějí tví rodiče plavat. Co si to rozacvičí? Jak to funguje? Nahoru, nahoru! Zvedni je! Ne tou, ne tou, druhou! Mami, tati! Ivane! Co to? Ivane, není ti nic? Ivane, pozor! Nahoru! Opatrně! Arancasion! Rozhoupej tu klec! Určitě, Ivane! Neboj, tati, vím, co dělám! Dobře. Jo! Výborně, Ivane! Ano! Ramuzi! Pane? Kolik si nám chyběl? Tohle je Anacasion, má neviditelná kamarádka. Jak se ti vede? Ahoj. Pojďte, musíme rychle zmizet. Jo. Ten balón. Jo. Díky za všechno, Ivane. Sice vůbec nevím, kdo jsi, ale děkujeme. Jdeme. Nemaj zač, tati. Tati? Pošlete všechny všechno stáže k balónu. Hned! Tak honem. Tak pospěšte druhé si. Lano. Přeřízni tohle. Hej to lano. Držte se všichni. Dobře. Drahá, vem tu záč. Můžeme letět. Dobře, zapaluju hořáky. Za to. Ivane. Ivane, vrať se. Ivane. Ivane. Synku. Ivane, pozor. Uteč, Ivane. Ne. Ivane, pozor. Ivane, vrať se. Ivane, uteč. No, já ti tohle stvořil jako poctu a ty jsi mi to oplatil zradou. Vysnil jsem si dokonalý konec, ale vy ho odmítáte přímo. Podívej se na sebe, Ivane, zpátky tam, kde jsi začal. Jsi obklíčen, nevyhraješ. Nikdy to nesmíš vzdát, i když jsi obklopen nepřáteli. Řekni s Bohem svým rodičům, Ivane. Ti už nejsou užiteční, ale ty a ten puclík tu bohužel budete muset zůstat. Ale ne, Ivane. Vždyť nebuď směšný. Všichni tady známe tvůj příběh. Všichni víme, že střílet moc neumíš. Mami, tati, k zemi! Bravo. Tohle je konec tvého prokletí mé rodiny. Vždyť je to jen malý kousek kartonu. Záleží hlavně na tom, že poslední drago to zůstane se mnou. To je naplnění mé kletby. Ani náhodou, ne. Dneškem ta kletba končí. Ale prosím tě, vždyť jsi v životě nehrál jedinou hru, nesvěřil bych ti pohnout jedinou figurkou. To asi ne, ale umím se hýbat skutečně.
to mě opravdu mrzí, Ivane. Ani slovíčko na rozloučenou. No což, zůstal si tu opět sám, sirotek, osamocen, už po druhé. Jako já. Vemte ho zpátky do ateliéru, ať pracuje. Nic se tu nestalo. Ivane! Ať vám ten balón neuletí! Ať vám neuletí! Vy idioti, zastavte ten balón! Zastavte ho! Zastavte ho! Tohle ti rozhodně neprojde, Ivane! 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 To zvládneš, synku, to dáš! Ivane! Chytně za ruku. Všechno to tu mohlo být tvé, chlapče. To zvládneš, jedna po druhé. Ivane! Dokážeš Mami. To. Myslíš si, že mě porazíš? Ha? Všechno to bylo tvé, Ivane! Ano! Mami! Komikán. Ti z vás, co hráli hru Život Ivana Draga, víte, že ji nevyrobila společnost Profound Games. A že končí triumfálním návratem Ivana do Zilu. Mami, koukej! Tamhle, to je Drago! Což je zobrazeno na jednom z nejkrásnějších polí ve hře. Ale nic se nedozvíte o návratu ztraceného puclíku. Teď, když byla skládanka kompletní, nebylo tetování na Ivanově ruce symbolem ztráty, jak tomu bylo původně, ale naopak symbolem, čeho dosáhl. Už se asi nikdy nedozvíme, zda za to mohl návrat ztraceného puclíku nebo obrovský úspěch hry Život Ivana Draga a další her, ale je jisté, že se Zilu navrátila prosperita a stalo se z něj město, kterým býval dříve. Ale hra vypráví jen část příběhu. Zatímco fanatici hrají dál i za posledním políčkem, experti tvrdí, že ta pravá hra není na ilustrované desce, ale právě je to první hra, kterou Ivan vynalezl pro soutěž. Prázdná stránka, na kterou hráči kreslí své vlastní sny. Říkají, že život sám je ta prázdná stránka. Tak hoďme kostkou znovu. Thank you.
České znění připravili Matěj Havelka, Jakub Sajc, Karolína Křišťálová, Bohuslav Kalva, Jiří Dvořák, David Štěpán, Antonie Talacková, Petr Pospíchal, Luděk Čtvrtlík, Robert Hájek, Jindřich Žampa, Roman Hajlich, Jiří Valšuba, Bohdan Tůma, Petr Burian, Oldřich Hajlich, Adam Hipser, Petra Tišnovská, Ludmila Molínová, Klára Sochorová. Překlad Pavel Šebesta. Úprava Pavlína Dittertová. Zvuk Martin Hejl. Produkce Zdena Sirotková. Vedoucí výroby Jana Janoušková. Vedoucí dramaturg Olga Potužáková. Šéf-producent Jaroslav Richter. Režie českého znění Martin Kott. Ve studiu Babi Dabi SRO vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2019.